Krásný den, šik ženy i muži. Zdravím vás přestěhovaná ve staronovém bydlení. Je to domek, ve kterým jsem už bydlela prvních 7 let svého života. A teď jsem se sem vrátila. Ten dům je starý, velmi starý, už je téměř 100 letý. Takže je tady teď, já to naměřím třeba tady na plochu toho zrcadla, 18,7. Abyste to viděli, takhle. 18,9, což je krásný. Myslím, že předtím, než jsem topila, tak tady bylo tak 12. Ale vzhledem k těm oknům, tady je to celé prosklené a jsou tady původní okna, tak to teplo uniká jako okamžitě. A já jsem včera zhruba 3 hodiny natáčela a večer jsem zjistila, že ty videa nejsou ostrý. Protože jsem tam asi při pohybu do stativu s foťákem nějak hejbla s ostrostí a není to dobrý, ale pár záběrů vám sem vložím, protože jsem ukazovala v videu proces zapálení svíčky z Olivie.cz. Je to speciální svíčka z překvapení. Uvnitř v ní skrývá šperk. Oni mají teď na Vánoce speciální edici s vánoční vůní, je to vánoční harmonie a krásná vůně z kořice, pomeranč a koření. A já už jsem vyhořela včera, teda nevyhořela jsem, naštěstí, že bych zrovna zapálila dům, do kterého jsem se nastěhovala, to naštěstí ne, ale chtěla jsem říct, že už vyhořel takovýhle kus svíčky, ze které jsem mohla vyndat to překvapení. Já vám sem ty videa z toho průběhu některé dám, protože jsem naštěstí natáčela částečně i telefonem a tam ty videa dopadly mnohem líp. Omluvte prosím tu kvalitu, ale jsou tam důležité informace, proto se na ně teď společně koukneme a já vám pak ukážu, co jsem si vlastně z té svíčky rozbalila za překvapení. Mám ho na sobě. Je vtipný natáčet video takhle před zrcadlem, protože mám tendenci mluvit k vám a dívat se na sebe, což bych koukala někam jinam než do kamery. Takže si musím vždycky vzpomenout, že tam se koukej, ne na sebe. Nicméně dopila jsem kafičko, takže vám chci ukázat další svou oblíbenou záležitost.
od značky Zoja, kterou jsem si objednala v Ráj nechtů. A je to rtěnka v odstínu Cameron. Je moc krásná, přirozená. Je to moje jedna z nejoblíbenějších odstínů, takže v podstatě po ní šáhám denně a používám ji mnohem častěji než třeba nějaké výraznější odstíny. Já už se nemůžu dočkat. Jdeme na to. Já mám 15 stupňů, protože to tady krásně vychladlo. Já mám televizi teď. Nikdy jsem neměla televizi, zůstala tady televize po babičce. Moc na televizi nekoukám teda, ale pouštím si YouTubeko a dávám si tam oheň. Je velmi zajímavý, jak i to, když vidíte a slyšíte ty zvuky ohně a vidíte ten oheň, takže vás to vlastně hřeje samo o sobě. Naopak, když jsem si tam dala nějaký video, kde byly krásné teda záběry z hor, zasněžená krajina a tak mě z toho byla zima. I když jsem měla prostě v té místnosti těch 21 stupňů, což je takový maximum tady, tak mě byla zima a musela jsem si to zpátky přepnout na ten svůj ohýnek, aby mě to tak nějak zahřálo. Nádherně pečlivě zabaleno opět takhle v ochranné folii to bylo. Vám to ukazuju už rozbalené, protože jsem už koukala, co je uvnitř, hned když to přišlo. Je to těžké, takže tam bude něco skleněného a vy už možná víte, že půjde o svíčku z olivie s překvapením uvnitř. Olivie je prodejce šperků, převážně stříbrných šperků, tak to překvapení uvnitř bude právě šperk. Tahle svíčka má nádhernou vůni vánoční harmonie. Cítím pomeranč a koření už takhle z dálky. Cítila jsem to, když to přišlo i přes tu krabici, je to opravdu nádherná. Nádherná, doporučuju, nejen vánoční vůně, ale taková zimní hřejivá. Proto se těším, že mě to i zahřeje. Svíčka z olivie. Je k tomu určitě návod ke svíčce, který pokud jste obdrželi poprvé nebo dostanete jako dáreček, tak si rozhodně přečtěte, ať neuděláte něco špatně. A dostala jsem ještě k tomu dáreček. A takovýhle skvělý pouzdro na šperky. To se mi hodilo, když jsem se stěhovala, ale to jsem ho ještě neměla. Rozhodně bude úžasný na cestování. Takovýhle pytlíček, do kterého schováte krásně šperky, anebo to můžete použít i jako dárkové balení. Co mám velkou radost, je takováhle maličkost a to čistící ubrousek, který je výborný. Doporučuji přihodit v objednávce v košíku čistící ubrousek od Olivie, nejen na stříbro, já jsem tím čistila i bižuterku. A co takovýhle malinký kousek látky udělá, to byste nevěřili. Některé šperky jsem už třeba tu bižuterku a tak chtěla vyhodit, protože to bylo, našla jsem to, že když jsem vyřazovala, že to je prostě už černý a že to nechci už nosit. A já jsem to vyčistila tím hadříkem a je to znova krásně renovovaný šperk. Podporujme udržitelnost a třeba když budete si dělat čistku ve své šperkovnici, tak si rozhodně objednejte k tomu hadřík od Olivie.cz, který vám v tom skvěle pomůže a vyčistí vám šperky, kterým byste třeba už sami šanci nedali. Takže já si jdu zapálit tuhle nádhernou vůni a zhruba tak za 20 minut, možná méně, možná déle, mě čeká uvnitř překvapení. Myslím si, že je skvělá příležitost mezi tím, co se bude překvapení postupně ukazovat v tady té svíčce v rozpuštěném vosku,
tak vám ukážu nějakou vánoční inspiraci, kterou třeba budete moct potom zakomponovat do své skříně nebo při nakupování outfitů ke stromečku nebo na Silvestra. Nejdřív potřebuju zastříhnout knot. Vzhledem k tomu, že jsem ten knot odstřihla tentokrát opravdu poctivě, tak mně se začal ukazovat balíček překvapení ve svíčce až po hodině. A takhle to vypadá, když už se začíná rýsovat, že v té svíčce něco je. Můžete vidět, že už tam kousínek vykukuje. Takže já si ještě nějakou dobu počkám. To vypadá rozhodně. Je to velmi napínavý, opět, i když to znám už z loňska. A moc mě to baví, ten proces. A já vám jdu ukázat outfit kompletní, který jsem mezi tím sestavila na nějakou vánoční příležitost. Ukážu vám tedy outfit slíbený, který jsem vybrala na nějakou vánoční slavnostní příležitost. Styling jsem začala tvořit kolem tady toho ponča, krásného s perličkama, ze kterého vyloženě sála taková ta atmosféra vánoční, hřejivá, teplo, zima, teď myslím zimní období, ale v tomhle určitě bude teploučko, pokud se navrství, takže to pončo, pod něj bych vrstvila buď nějaké úzké kalhoty, protože je sám o sobě objemné, široké, tak ať to máme vyvážené nahoru, když dáte něco širšího, většího, tak dole by mělo být spíš uší. Já jsem místo kalhot
k tomu vybrala takovéhle šaty lesklé, saténové v pomerančové barvě, která mně přijde taky krásně vánoční. Možná jsem se k ní naladila i tím, že tady mám zapálenou tu svíčku z olivie, která má krásnou pomerančovou vůni. Tak mě to opravdu inspirovalo nějak podvědomě, že jsem ten outfit šla vybrat vedle a přišla jsem se všemi tóny do takové pomerančové. Takže mrkněme dál, co tady mám. A ty šaty samozřejmě nebudou jen na ramínka, ale budou vrstvené s roláčkem, ideálně světlým. Samozřejmě potom můžete dát i černý rolák, klidně takhle takový hřejivý černý rolák pod ty šaty na ramínka a na to něco klidně zase tmavšího nebo klidně v kontrastní barvě. Já teda se budu držet těch světlejších odstínů. Outfit jsem sestavila kompletní, takže jsem si vybrala i kabát ze skříně. A shodou okolností mám do té oranžové i tento kabát, který jsem loni pořídila v takové nezvyklé barvě, když jsem zháněla Camel, ale pak mě mnohem víc zaujala tady ta pomerančová. Takže ten pomeranč dneska vede. No a botičky, když to máme takové celé do světle, tak ať to zůstane neutrální. Boty jsem vybrala tady tyhle, oni sice vypadají na kameře, koukám, že víc jako světlejší, než jsou ve skutečnosti a jsou jinak béžové. K tomu kabátu nebo celkově k outfitu potom doladím i šálu kolem krku. Já potřebuju nosit v zimě vždycky kolem krku něco, nestačí mě rolák, potřebuji ještě šálu, jsem citlivá na krk, hnedka chrchlám, takže ať na vás můžu mluvit i v zimě, tak k tomu zkombinuju ještě jednu z tady těch šál, buď to bude zase pomerančová a udělám to v tónu s tím kabátem, anebo to trošku rozhodím tady tou, která je opravdu krémová. Si to jdu obléct a ukážu vám kompletní outfit. Takhle vypadá outfit bez toho ponča, kdy jsem navrstvila saténové šaty na béžový rolák a vzala jsem si k tomu béžové boty. Takhle vám ukážu to pončo, který se mně moc líbí k těm botům. Myslím si, že je to takový slavnostní a zároveň velmi pohodlný outfit, třeba na vánoční návštěvy. Myslím si, že je to krásný outfit na Štědrý den. Začnu teda kabátem, který mám na sobě. Ten vzhledem k tomu, že mám pončo, že jsem celá navrstvená, že mám vlastně 4 vrstvy na sobě, rolák, šaty, slip dress, takzvaný, nebo saténové šaty, nebo taky ala noční košilka šaty. Pod tím je ten rolák, na tom je pončo, tak jsem zvolila kabát, který si vždycky kupuju ve větší velikosti. Loni jsem si tady ten vybírala, myslím, v Elku, abych právě mohla vrstvit. A nechám ho rozeplejt. Už jenom takhle přehodím šálu. Takhle to vypadá komplet.
pořád nic. Já už teda ztrácím světlo, tak nevím, jestli se uvidíme dneska. Určitě budu moc natočit, jak vyndám šperk ze svíčky, až ho vyndám. A zítra vám ukážu, co bylo v balíčku schované za poklad. Tak je to tady. Balíček lze vytáhnout. A já si ho odložím. Vychladit na bezpečné místo. Použila jsem k tomu skleněný podtácek na svíčku. Vůbec nevím, co se mi podaří z toho včerejšího videa sestříhat a co jste mohli teď vidět v těch záběrech. Tak dneska je čtvrtek, blíží se nám advent, který začíná v neděli, bude první adventní neděle, takže všechno je v takových vánočních přípravách i u mě. A já tady mám za sebou jeden stromeček, před sebou mám druhý stromeček, který jsou ještě nenazdobený a právě dneska se vydám nakoupit nějaký další ozdoby. Já jich tady mám spoustu, ale abych to vyladila s barvama, který tady v tom novém prostředí mám. A mám nakoupené nějaké baňky, které jsou v mentolové barvě. A je strašně vtipný, že ta mentolová v tomhle domě je hodně častá barva, v podstatě tady převažuje i zvenku. A rámování oken i plot, kuchyňská linka, stará původní. A je vtipný, že se tahle barva letos vrátila. Takže já jsem nakoupila i baňky na stromeček v mentolové barvě a ozdobičky. Můžu to krásně využít, ten trend, a sladit si to tady i s tím původním stavem. Moc se mi to líbí, je to takový svěží, nějakým způsobem to i modernizuje to staré prostředí toho domu. Tahle místnost je nejvíc osvětlená, proto ji teď využívám vlastně na focení, na natáčení, taky na to líčení. Moc ráda tady snídám a dávám si kavčo, protože tady je krásný výhled do zahrady, což jste mohli vidět i z těch střípků, který jsem vám natočila, který jsou vlastně v tomhle vlogu. Abych vás už nenapínala, ukážu vám, co jsem teda vylovila z té svíčky, z toho horkého vosku. Je to nádherný náramek, můj první náramek z Olivie, protože už mám přívěšek, různé typy náušnic, mám prstínky, který jsem si dneska ještě nedala na sebe. A tohle je můj první náramek z Olivie.cz. Je to takovýhle krásný droboučký srdíčko na jemným náramku, celé stříbrné. Olivie.cz se specializuje na stříbrné šperky. Mají i různé pozlacené. Já třeba mám velmi oblíbené náušnice, pozlacené double kroužky. A tohle andílka anděl nekonečno. Tak toho jsem si vytáhla ze svíčky s překvapením od Olivie.cz loni. A letos je to tenhle krásný náramek. Ruku mám zdobenou i od mého kocoura samozřejmě. Takže to omluvte. Co jsem vám ještě chtěla ukázat, je tip na lak na nehty ve vánočních odstínech, v oblíbené vánoční červené. Já jsem tady tento lak veganský
objednávala z e-shopu Ráj nechtů na vánoční svátky. Tady ta třpitivá určitě přijde na řadu hned, jak udeří advent. Já mám na sobě tento druhý odstín bez třpitek. Jsou to profesionální laky na nehty, které mají veganské složení. Velmi dobře se aplikují, krásný, precizní štěteček, dobře schnou a určitě i vydrží, ale to záleží vždycky na kvalitě těch nechtů, takže to vám nechci slibovat. Jak už jsem si sama zkoušela, tak to opravdu může být různý podle toho, jak zrovna mám v kondici ty nehty. Rozhodně svíčka se šperkem je naprosto jedinečný, originální dárek pro ženu. A každou ženu určitě potěší i krásná sada laků na nehty. Takže tyto typy si rozhodně nenechte ujít, mrkněte dolů do popisku. A já se s vámi tímto asi rozloučím. Ukážu vám ještě pár záběrů. Toto jsou, dá se říct, takové momentky v přechodu z podzimu do zimy. Záběry jsem natáčela zhruba od období Halloweena, potom svatomartinské a teď je to těsně před adventem. Co se týče stylové poradny, tak se na vás budu těšit v příštím roce 2025. Dejte like tomuto videu a určitě odebírejte kanál Stylové poradny.